vás rada privítala na ďalšom mojom programu. Témou nasledujúceho príspevku bude filozofia Salvadora Žižka. Prednášať tu Michal Salvador, ktorý učí na pedagogickej fakulte UKA a je zároveň členom socialistického klubu, ktorý čo robí komunikácie socialistického klubu si môžete byť v tomto času. Za to prednášku bude cez priestor na otázky, tak to si môžete pripraviť. A my som teda predala slovo. Otázka zní, v čem spočívá teoretický průlom Slavo Ježíška. Slavo Ježíšek je ústava, která je dnes známá i v Čechách. V Čechách vyšly asi tři nebo čtyři knihy, když započítáme i rozhovor se Slavo Ježíškem. Humanismus nestačí. Slavo Ježíšek přednášel v Praze celkem dvakrát. Tak v čem je jeho teoretický důvod? Laclau, Ernesto Laclau, jeden z hlavních filozofů dnešní levicové teorie, říká, že Slavo Ježíšek je teoretický monogamista. On není monogamista, Laclau. Tím myslí, upozorňuje na to, že Slavo Ježíšek ve skutečnosti vychází z jednoho jediného teoretika. Tím je Jacques Lacan. Jacques Lacan mu poskytuje sklíčko, kterým se dívá na všechno ostatní, kterým se dívá na svět kolem sebe, kterým se dívá na Lenina, na Marxe, na problém rasismu, na otázku strany, na dnešní kapitalismus. Je to právě Jacques Lacan. Můžeme to chápat asi tak, že je to podobné jako u Marxe. Marx použil Heglovu metodu. Použil Hegla k tomu, aby vypracoval nový koncept společnosti. Vytvořil teorii třídního boje. Ale v pozadí je Heglova metoda. Slavo Ježíšek si vzal Lacanovu metodu a uplatnil ji podobně jako Marx. Uplatnil Heglovu metodu. A udělal to s tím, že on vlastně na samotného Marxe použil metodu, která není Marxova, která se u Marxe nenajde. Je to metoda, která je v mnoha bodech nová a která přináší právě možnost jiným způsobem pochopit samotného Marxa. Řeknu takovou abecedu lacanovské teorie, známou Jacques Lacan. Byl, označoval se za psychoanalytika, říkal o sobě, já nejsem filozof. Říkal to v polemice s tehdejšími filozofy, jako byl Michel Foucault nebo Jacques Derrida. S nimi si ztotožňoval filozofy. On říkal, pokud oni jsou filozofové, já nejsem filozof. Tady je jedna důležitá věc, že někteří dnešní levicoví teoretici, jako je třeba Hart a Negri, tak právě vycházejí z těchto francouzských filozofů, jako je Gilles Deleuze.
Ty označoval Lacan, nebo právě o něm hovoří Lacan tak, že vlastně pokud oni jsou filozofové, on není filozof. Slovo Ježíšek pak zdůrazňuje to, že tito, že existuje zásadní rozdíl mezi těmito filozofy, kteří se dnes označují jako poststrukturalisté nebo postmodernisté, a Jacques Lacanem. Jacques Lacan, aniž řekněme na tom nějak zvlášť pracoval, tak svou psychoanalytickou teorií vytvořil protiklad vůči postmoderní filozofii. A Slavoj Žižek pak právě používá tuto antipostmodernistickou filozofii Jacquesa Lacana k tomu, aby se vymezil vůči postmodernismu. Teď ta lacanovská abeceda. Řeknu několik lacanovských pojmů, pokusím se je vysvětlit, které jsou v základech Žižkovy teorie. První pojem je fantasma. Lacanovská psychoanalýza se nezaměřuje na problémy individua, na to, co člověk prožívá, jaké jsou jeho vnitřní rozpory, ale celou tu psychoanalýzu převrací tak, že psychoanalýza se zabývá vnějškem. Hlavní není, nejsem já, to, co se ve mně odehrává, ale naopak to, co je kolem mě. Lacan umisťuje Freudův pojem nevědomí do vnějších struktur. Instituce, jazyk, zákon jsou spojené s nevědomím. Existuje něco, jako je nevědomí institucí. Fantasma potom znamená to, že lidé, když se dívají na realitu, tak ji vidí vždy v určitém rámci. Neexistuje nic, jako je nějaký objektivní pohled na realitu. Pohled na realitu je vždy zprostředkován fantasmatem. To fantasma si můžeme představit tak, že je tu někdo, aktuálně můžeme říct třeba Romové, a ti Romové potom vyvolávají ten pojem Rom, vyvolává určité reakce a určitou představu, ale ta představa není bezprostředně vědomá, nýbrž je nevědomá. Fantasma není vědomá představa toho, jaký jsou Romové. Nýbrž je to psychický komplex, který je spojen se, čemu se říká Lacan, slast jouissance. Takže když se pokusíme osvícenským způsobem vyvracet rasismus, říkat argumenty, proč jsou příběhy o Romech falešné, tak to nemá činek většina. Protože rasismus se zakládá právě na té nevědomé představě toho, jací jsou Romové. A tento psychický komplex vzniká způsobem, který není pod přímou psychickou kontrolou.
ten vzniká například tak, takže si představujeme, že Romové nám kradou slast. Že to jsou lidé, kteří mají nějakou zvláštní slast. Například takovou, že nemusí pracovat, že si užívají života, že každý večer si sednou a udělají si večírek, nebo že když můžou, no tak provádějí nějaké si barbarské rituály, že si prostě vytrhají parkety a zapálí oheň. A to všechno vyplývá z toho, že tu je reakce na otázku, co ty vlastně od nás ti Romové chtějí. Ti Romové nakonec v té lakanovské psychoanalýze vystupují jako ti, kteří zasahují do naší struktury světa tím, že nám kladou otázku, co od nich chceme. A pak se odvíjí řetězec reakcí, které nakonec vedou k tomu, že se vytvoří právě fantasma Rom. To fantasma je, jak jsem říkal, obsazené psychickou energií v tradičním freudovském slovníku. Takže potom ten Rom, i když třeba se s ním člověk nikdy nesetká, nebo ho vidí třeba v televizi, tak působí tak, že je to útvar, který vyvolává zvláštní slast. Tady bych se zastavil stručně u lakanovského chápání slasti. Slast, která se do češtiny překládá jako slast pomlčka jouissance, není epikurejská slast. Cítíme rozkoš, potěšení. Ale je to slast spojená s určitou strastí, s pocitem určitého nenaplnění nebo třeba křivdy, chybění, nedostatku. Můžeme si to snad přirovnat k tomu, co třeba zažívá člověk při sportu. Sportujeme a třeba při běhu tak prožíváme nějakou slast v čase, ale zároveň nějakou bolest. To obojí, slast i bolest, je právě ta lakanovská jouissance. Nebo další příklad je prostě, jo, klasický příklad je láska. Láska není pouze rozkoš, ale zároveň je spojena s nějakou trýzní. A ta trýzeň vlastně je podmínka slasti. To je další příklad lakanovské jouissance. No a ve fantasmatu právě působí tato jouissance. Fantasma tudíž není jenom nějaký obraz Roma nebo něčeho dalšího, kapitalismu. Jako když vidíme prostě nějaký obraz na stěně. Ale je to představa, která produkuje právě tuto jouissance.
A proto fantasma není, není možné odstranit tím, že vyměníme obraz za nějaký jiný. Že si řekneme, no tak dobře, nejsme rasisté, přece, no tak se budeme na rovně dívat jinak, budeme se na ně dívat z jiného pohledu. Je to proto, že je zde tato jouissance. A tím pádem daný obraz nějaké menšiny, nebo třeba kapitalismu, nebo trhu, se nedá tak jednoduše vyměnit za nějaký fantasma má Žižek napočítal asi 7 významů. Píše o tom knize s příznačným názvem Mor fantasma. A jednoduše řečeno, je to, ten základní význam je filtr, jímž se díváme na věci kolem nás, ale nejenom díváme, ale zároveň ty věci prožíváme. Jak to je právě krok někam dál ve srovnání s těmi teoretiky, kteří hovoří pouze o obrazech. Teoretikové, kteří mluví o tom, že dnes vládnou obrazy. Takže jsme, že žijeme ve světě obrazů. Média na nás hrají obrazy. A tyto teoretikové, tak to chápu tak, že prostě kolem nás jsou obrazy. No a my se díváme na jeden obraz, pak na další, pak na třetí. A ty obrazy se volně proměňují. Právě ta lakanovská psychoanalýza a Žižek upozorňují na to, že tyto obrazy nejsou pouze předmětem vidění, ale jsou také předmětem připoutání, prožívání, spojeného právě s tou jouissance. Další pojem z té lakanovské abecedy je pojem velký druhý. Lacan má asi tři fáze své teorie a během těchto tří fází se tento pojem proměňuje. Na začátku hovoří pouze o druhé. Druhý je ten, jako správný psychoanalytik, má to od Freuda, tak se Lacan zabývá prvními fázemi vývoje lidského individua. Tady tamhle, že se tím se zabývá tamhle tento druhý. A mluví, napsal známý text, který se jmenuje Stadium zrcadla. No a tam demonstruje, jaký význam má druhý, buď matka, otec, nebo samotný obraz v zrcadle, který vidí nemluvně, pro vývoj individuality. Druhý je nutná podmínka toho, abychom se naučili řeči, nebo abychom si vytvořili představu o své identitě. Vytvořit si představu o své identitě je podmíněné tím, že je tu nějaký druhý. No a pak v té další fázi svého teoretického vývoje Lacan hovoří o tom, že
tímto druhým nemusí být jenom obraz zrcadla, nebo matka, nebo otec, ale tím druhým může být i nějaká společenská instituce. Co byli Bohu hovoří o zákonu? Zákon funguje jako druhý. Ten vtip Platonovy úvahy spočívá v tom, že Platon řekne, čím ten druhý zákon si podmaňuje nás jako individuum. Čím si nás podmaňuje? On si nás nepodmaňuje tím, že by nám bezprostředně něco přikazoval. To je až další krok. Ale on si nás podmaňuje tím, že my si klademe otázku, co od nás ten druhý chce. Lacan používá italský výraz ke vůj, co chce. Je to z jednoho románu, napsaného v 18. století, tam je nějaký šlechtic a ten vyvolává ďábla. Nakonec se mu to podaří a ďábel se zjeví. No a ďábel se ho zeptá, jsem tady a teď mi řekni, co ode mne chceš? A ten šlechtic neví, co vlastně chce. A začne se zabývat touto otázkou, co vlastně já od toho ďábla chci. Ke vůli. A ten jeho hlavní problém je v tom, že si stále nedokáže uvědomit, jaká je jeho touha. Co chce? Vyvolal ďábla a teď neví, co mu má odpovědět. Lacan potom právě ukazuje, že naše připoutání k institucím se zakládá na této otázce, že my se ptáme na to, co od nás zákon nebo nějaká další instituce chce. My se ptáme, co od nás chce ten druhý. Snažíme se na to nějak odpovědět. S tím ovšem, že ten druhý samozřejmě to třeba od nás vůbec nechce. Ale tato otázka patří podle Lacana do základního repertoáru lidské psychiky. Vzniká automaticky v lidské psychice a my začínáme pak řídit své vlastní jednání na základě této otázky. Lacan to celé nevymyslel, to už je Freuda. To je jedno Freudovo pozorování, které se týkalo jeho vnučky, která viděla, jak rodiče mají jahodový koláč. No a ta vnučka, i když předtím neprojevovala zájem jíst jahodový koláč, tak z té situace vyvodila, že rodiče po ní chtějí, aby jedla jahodový koláč. No a začala ho sama jíst, prostě aby těm rodičům udělala radost. Ale ti rodiče to nechtěli. Ale ona jedla. No a tímto způsobem se dá lakanovsky vysvětlit, proč respektujeme společenské instituce. My se ptáme, co od nás chtějí a ptáme se tak automaticky. No a pak začínáme a pak na své jednání odvíjíme právě u této otázky. Velký druhý právě je ten, který podle Lacana
utváří naši touhu, který nás učí, po čem máme toužit. Takže Lacan to pak říká tak, že naše touha je touhou druhého. Není to naše touha. Je to touha druhého. Další pojem je lakanovské abecedy. Tak to je překřížení fantasmatu. Je možné. Cílem psychoanalýzy, psychoanalytické sese, je zbavit se právě této závislosti na velkém druhém. Psychoanalytik, lakanovský psychoanalytik, v podstatě nehovoří. On nechává hovořit toho druhého a v té sesi, v tom sezení, vystupuje na místě toho velkého druhého. Takže ten analyzant se ptá sám sebe, co ode mne chce slyšet ten psychoanalytik. A začne hovořit. A cílem je to, aby ten analyzant přijal to, že ten psychoanalytik to od něj nežádá. Že ty otázky, které si klade ten analyzant, co ode mě chce slyšet ten druhý psychoanalytik, vlastně jsou pouze jeho výtvorem. Aby cílem je, právě přestřížení té vazby k velkému druhému. A ten psychoanalytik vlastně usiluje o to, aby tak řečeno zmizel, aby v tom psychickém, té psychické ekonomii toho analyzanta přestal fungovat. Cílem lakanovské psychoanalýzy pak je, aby zmizel velký druhý. A to překřížení fantasmatu, potom to fantasma vlastně udržuje náš vztah k tomu velkému druhému, tak se děje tím nejúčinnějším způsobem tak, že ten dotyčný přechází k činu. Tomu říká Lacan a Žižek pasáž al act, přechod k činu. Proč je důležitý čin psychoanalýzy lakanovské? To ten čin znamená, že já se přestanu opírat po velkého druhého a udělám něco, pro co nemůžu nikdy mít dostatečné zdůvodnění. Ten samotný akt nelze bezprostředně zdůvodnit. My můžeme mít řadu argumentů, důvodů, proč něco děláme, ale to samotné ještě nestačí. Ještě tam je něco navíc. Akt rozhodnutí. Uděláme. Ten akt rozhodnutí nevyplývá z těch samotných důvodů. Je to okamžik, ve kterém ten samotný akt se vztahuje sám k sobě. Je to okamžik, ve kterém začnu jednat. A to samotné jednání, to, že přejdu činu, tak se neopírá o nic dalšího. My můžeme totiž vždycky těm našim důvodům přidat ještě další důvod a další důvod. A nakonec si řekneme, že ještě prostě nepřišel čas jednat, protože je tu nějaký další důvod, proč nenastal ten správný okamžik.
Zkrátka vždy si můžeme zdůvodnit to, že nejednám. Ale jakmile začneme jednat, tak přecházíme do jiné sféry. Už to není právě sféra zdůvodňování, ale je to sféra činu. Toto je okamžik, který tím nejúčinnějším způsobem narušuje naši vazbu k velkému druhému a zároveň se tím narušuje fantazii. My tímto aktem, tím přechodem k činu, fantazma rozpouštíme, přestaneme ho respektovat a dostáváme se do jiné dimenze. Zde začínají tři, taková trojice lakanovských pojmů. To jsou pojmy reálno, symbolično a imaginárno. V okamžiku činu jsme v dimenzi reálno. Reálno si vysvětlíme tak, že ho spojíme právě s těmi ostatními dvěma řády. Lakan hovoří o řádech. Řád reálno, symbolično a imaginárno. Řád symbolična, symbolický řád, tak to je všechno to, co je součástí našeho vědomí. Je to jazyk, nebo je to zákon, jsou to instituce, je to třeba věda. S tím, že v tom samotném symboličnu je vždy něco víc, než může být obsahem našeho vědomí. Jak kdo se zabývá fenomenologií, tak tady právě naráží na Lacanův argument, Lacanovo tvrzení, že jazyk, řeč, obsahuje vždy nějaké stránky, významy, spojení, která nemůžeme mít pod vědomou kontrolou. Ale ten symbolický řád právě obsahuje dimenzi reálna. Reálno je princip neuchopitelnosti nebo vnitřní nesoudržnosti každého řádu. Pokud se snažíme nějaký symbolický řád homogenizovat, vytvořit z něho ucelený systém, najednou se objeví nějaký rozpor, nějaká nesoudržnost. To vidíme na všech, v podstatě na všech pokusech vytvořit nějaký systém. To znáte, když to zjednoduším, tak to znáte sami, když se snažíte vytvořit si nějaký systém, takže najednou je tam vždycky něco, co ten systém narušuje. Takže to je působení reálno. To reálno prostě má ten význam, že je to narušení každého systému a je to narušení, které se skrývá uvnitř toho samotného systému. Reálno pak má ještě další význam. A to je realita předtím, než ji symbolizuje. To znamená, když se díváme kolem sebe a to, co vidíme, nepojmenováváme, nebo máme třeba nějakou zkušenost, nějaký pocit a nedáme mu jméno, tak ten pocit je v dimenzi reálna. Je to před symbolická realita. Jakmile mu dáme jméno, symbolizujeme ho, sadíme ho do symbolického řádu a tím pádem se mění jeho charakter.
ten pocit, pokud ho pojmenujeme, smutek, deprese, jo, nebo radost, tak vlastně ten samotný stav se tím v tomto okamžiku změní. Jakmile ho symbolizujeme, dáme mu jméno, nastává jeho proměna. Lacan někde říká, že pojmenování slovo je náhrobek. Jakmile pojmenujeme, tak to, co jsme chtěli pojmenovat, umírá. Ale my to musíme udělat, to je právě ta nutnost, protože pokud bychom to neudělali, tak to reálno, náš bezprostřední pocit, třeba ta persymbolická realita, se prostě ztratí. Takže my stojíme v dilematu, buď ho pojmenujeme a on se změní, nebo ho nepojmenujeme a on se ztratí. Pak je tu imaginárno. To je dimenze, která vzniká jako první. Ta vzniká právě v těch prvních fázích lidského vývoje, ve kterých se ztotožníme s nějakým obrazem druhého. My si vytváříme představu o své identitě tím, že vidíme nějakého druhého, vidíme třeba svůj obraz v zrcadle, nebo vidíme matku jako obraz. A právě tento obraz je pak tím imaginární. My totiž na základě toho obrazu si začneme vytvářet představu o sobě samých, která potom vede k tomu, že vzniká si představa já, že jsem to já. To ta nevzniká z nějakých bezprostředních stavů vědomí, ale právě ve vztahu k tomu druhému, tomu vnějšku. No a potom my se vlastně ztotožníme s určitým obrazem a myslíme si, že jsme to my. Vzniká představa já, ega. Ale právě to ego je v lacanovské psychoanalýze pouhé imaginární. V podstatě je to jakýsi přelud nebo iluze. Proto lacanovská psychoanalýza nevěří tomu, co si lidé o sobě myslí, nebo co říkají, že jsou. Nevěří bezprostředním výpovědím o bezprostředním stavu člověka. Sám bezprostřední pocit je v podstatě imaginární. Není jinými slovy, to, co já prožívám, je imaginárno. A není to důležité, co já teď prožívám, co já cítím. Není to nic. Tento motiv, ego jako imaginární, tak podnítil marxistického filozofa Althussera k tomu, že prohlásil, že lacanovská psychoanalýza je právě jediná psychoanalýza nebo já nevím, psychologie, nauka o já, která se dá spojit s dialektickým materialismem nebo s marxismem. Že pro marxismus, aspoň ten Marxův druhé fáze, řekněme, tak co je člověk? Tak ten člověk není právě to, co si o sobě myslí, to, co o sobě vypovídá, co je jeho vědomí. To je v německé ideologii už. Ale on je prvek určité struktury. Takhle to interpretuje právě Althusser.
A to, co si o sobě sám myslí, co je jeho vědomí, vzniká v závislosti na vnější struktuře. Proto Lee Altizer říká, že tento Marxův pohled se dá spojit právě s tím pohledem Jacquese Lacana na ego, na člověka. Obojí se pak označuje jako teoretický antihumanismus. Teoretický, ne praktický, to je rozdíl. Ten teoretický antihumanismus to je takový pohled na člověka, jenž právě nevycházíme z toho, co o sobě daný člověk vypovídá, nebo co je obsahem jeho vědomí. Nevycházíme z toho samotného člověka. Ten samotný člověk je totiž vždy součástí nějaké struktury, která je taková, že ho utváří vnějšku. No a tvrzení, že právě člověk je základem toho, jaký je svět, že on vytváří svět, tak v tom lze vidět právě buržoazní ideologii. Buržoazní ideologii v tom, že to nakonec vede k závěru. K jakému závěru? No, každé individuum je nakonec odpovědné za to, v jakém světě žije a má schopnost, bezprostřední schopnost, změnit svět, který je kolem něj. Takže to potom znamená, že stačí, když na sobě zapracujeme, když budeme morální, když budeme o něco usilovat a svět kolem nás se postupně promění. To je právě jakési jádro té buržoazní ideologie. Podle marxismu to prostě nestačí. Naopak je zapotřebí se podívat na struktury, které vládnou. S tím, že svět lze změnit jenom tehdy, když změníme vládnoucí struktury. Teď se můžeme podívat na to, jakým způsobem využívá tento lakanovský aparát Slavoj Žižek. Slavoj Žižek dává s oblibou za příklad Lenina. Lenin se dá chápat z hlediska lakanovské psychoanalýzy tak, že to byl ten, kdo přešel k politickému činu. Ten politický čin spočíval v tom, že na rozdíl od druhé internacionály nebo i většiny bolševiků, kteří byli kolem Lenina, včetně Trockého, tak Lenin řekl, revoluci je nutno udělat nyní. Nastolil dimenzi právě toho okamžiku nyní, že nyní je nutno něco udělat. Když to ostatní říkali, víte, ale Rusko není zralé, je zapotřebí zde vytvořit nejdřív parlamentní demokracii. Tento okamžik ještě nenastal.
druhá internacionála, ta vlastně celou dobu říkala, že socialismus přijde, ale bude to trvat. Nejprve je zapotřebí pracovat, snažit se, každý člen se má snažit, aby co nejlépe pracoval. Oni dokonce hlásali jakousi weberovskou etiku práce, že každý socialista, sociální demokrat, tenkrát má co nejlépe pracovat. No a postupně vznikly podmínky, nebo dokonce autoři spontánně, přirozeně k tomu, že bude nastolen socialismus. Představa byla taková, dělníci tvoří většinu, no a tak jakmile vydobydeme všeobecné volební právo, no tak sociální demokracie získá většinu, protože dělníci koho budou volit? No toho stranu, která odpovídá jejich zájmům, a to je sociální demokracie tehdejší. Mluvíme o konci 19. století. Takže pak sociální demokracie bude mít většinu, no a pohodlně odhlasuje parlamentu vyvlastnění. No ale tato politika v podstatě vedla do slepé uličky. Sice nastaly různé, prosadily se určité vymoženosti, zkrácení třeba pracovní doby nebo různé zákony chránící dělnickou třídu. No ale dál už nic. No a Lenin si uvědomil, že může přijít takovýto okamžik, ve kterém je nutné provést čin. Ten sociálně demokratický postoj tak spočíval v tom, že tento čin v podstatě není zapotřebí. Že evoluční cestou dospějeme k našemu cíli. To byla hlavní teze hlavního teoretika druhé internacionály Eduarda Bernsteina. Čin není zapotřebí. Lenin zavedl právě tuto dimenzi činu, toho, že může přijít takový okamžik, kdy je nutné jednat. Teď jak je to z hlediska psychoanalytické teorie? Lenin v tomto okamžiku se oddělil od toho velkého druhého. Ten velký druhý, tím byl je například dějin u druhé internacionální. Dějiny, které se vyvíjejí, no a my máme nějaké povinnosti vůči dějinám. My musíme jednat ve vztahu těm dějinám. Ty dějiny potom nám říkají, jak máme jednat, a říkají nám, že máme jednat evolučně. Dějiny působily jako ten velký druhý, tady jsme se co od nás dějiny chtějí. Lenin si uvědomil, že v Rusku vznikla jedinečná situace, která umožňuje vyvolat revoluci. A že tato situace se nemusí opakovat během třeba příštích 100 let. A začal přesvědčovat ostatní, že tento okamžik nastal. Ale jeho hlavní práce nakonec spočívala v tom, přesvědčit ty ostatní, že je nutné přejít činu. Že zavedl vůbec tu představu toho činu.
Takže může přijít ten okamžik, kdy je nutno jednat. Ale tento okamžik právě byl odstřižený právě od toho velkého důvěru. Že když tedy přesvědčil své blízké spolupracovníky, aby začali jednat, aby připravovat revoluci, reálnou revoluci, tak v tom okamžiku vlastně se neměli o co opřít bezprostředně. Oni nemohli argumentovat tím, že jsou tady dějiny, které to po nich chtějí, že to po nich chce třeba nějaký systém, nebo že jednají jménem třeba demokracie. Vlastně tady nebyla žádná předloha. Část dobře, že klasická předloha byla pařížská komuna, jo, ale všichni věděli, že to bylo v jiné době a v jiné situaci. Že ta situace je nová a oni stojí v této situaci a nemají se poč opřít. Nemají tu historický předobraz. A přišli k činu. A v tom okamžiku se dostali právě do té dimenze, kterou ta lakanovská psychoanalýza označuje jako reálnou. Mimo ten symbolický rád. A jde tam právě o to, že člověk se rozhodne vstoupit do této dimenze reálna. Do dimenze, která není v ničem ukotvená. Kde nakonec se může opřít jenom ten samotný čin. Samozřejmě lidé měli vypracovanou teorii, která ukazovala na to, že po zlomu může vzniknout růst. Protože to je nejslabší řetězec, že ano, to imperialistické, nejslabší článek o imperialistickém řetězi. Teorie. Ale ta teorie samotná nestačila. Bylo nutné právě nastolit tu dimenzi reálná, aby se ta teorie uplatnila. Z té teorie samotné to prostě nevyplývalo. Trocký píše v dějinách ruské revoluce, kdyby na podzim roku 1917 Tilič, mu říká, dostal, kdyby onemocněl, Trocký říká, kdyby se mu vytvořil močový kabínek, revoluce nebude. V podstatě události druhé poloviny nebo vlastně 20. století se do značné míry odvíjely od toho, zdali se Leninovi vytvořil močový kamínek nebo ne. No a právě to je to poselství, které nám dává život. A na základě právě té lakanovské psychoanalýzy nám ukazuje, že změna, sociální změna, jakákoliv změna, předpokládá, že aktér této změny vstoupí do té nezakotvené dimenze činu. Že totiž je zapotřebí se ztotožnit s tím, že tento okamžik může přijít a že skutečně může přijít a že my v tomto okamžiku buď budeme jednat něco a něco změníme, nebo nikoli. Takže
Čížek pak říká, v čem je, kdo je tím sociálním aktérem, který může přinést změny. Zde sahá k teorii Jacquesa Rancièra, jehož měla nesouhlas, vyšlo i česky. Tady si jsou možná tam někdo bude. Rancière mluví o dílu, o části společnosti, která nemá místo ve společnosti. Díl bez podílu. Žižek potom ukazuje, že tuto dílem bez podílu byl proletariát. Pak si klade otázku samozřejmě, kdo dnes představuje proletariát, nebo jaký proletariát může být, kdo může být. Tou základní charakteristikou je, že je to část společnosti, která nemá v mocenské hierarchii žádnou pozici. Neodvíjí to prostě od té klasické definice, že to je vztah, určitý vztah produkčních prostředků, protože ten vztah produkčních prostředků pouze vytváří subjekt, který nemá místo v té společnosti. Takže ta hlavní charakteristika nespočívá ve vztahu produktivních prostředků, ale v tom, že je to aktér, který nemá reprezentaci dané celku společnosti. Ale Žižek polemizuje s těmi, kteří v podstatě oživují koncept radikální demokracie. Žižek říká, radikální demokracie, to je hezké, ale je to málo. Proč? Protože v tom té koncepci demokracie, radikální demokracie, funguje lid. Rancière mluví, že ten lid je právě ten díl bez podílu. Jenže to je málo, protože nejde jenom, že vlastně té radikální demokracii jde o prosazení toho samotného lidu. Ale my, komunisté, bychom měli usilovat o něco víc. O to, aby nastalo zrušení té samotné pozice lidu. Jako dílu bez podílu. Jako toho prvku, který nemá reprezentaci na začátku. Který je vyloučený. Jde o to, aby byla zrušena ta samotná pozice. A tím, kdo ruší tuto pozici, je proletariát a jeho diktatura. Žižek má, zní to provokativně. Žižek je psychoanalytik, proto dává provokativní název. Tak má jednu pasáž, nedávno vydané knize, která zní, jak se v 60. letech hovořilo, dej šanci míru. Tak zní, dej šanci diktatuře proletariátu. Co je a proč teda máme dát šanci diktatuře proletariátu? Protože cílem diktatury proletariátu je zrušení samotného proletariátu. Zrušení té pozice vyloučení. Proto se dá říct, že nakonec tím hlavním významem slovo Ježíška pro levicovou politiku je, že dokázal vrátit do hry pojmy, jako je diktatura proletariát, nebo Lenin, nebo strana, ale tak, že tyto pojmy jsou aktuální. Tak, děkuji za pozornost.